nemá tam žádnou hračku, nemá tam žádný domeček. Takhle je fakt špatná. Tohle je už třetí video, co dneska točím, takže už jsem malinko vymluvená, nicméně ahoj, vítejte. A dneska si zareagujeme na to, jak bydlí vaši králíčci. Říkala jsem vám na mém Instagramu, abyste mi posílali fotky vašich domečků, něco k tomu třeba napsali a dneska se podíváme na co nejvíc z nich a pokusím se vám třeba poradit, co já osobně bych udělala jinak s tím, že vám do ničeho nemluvím, jenom si z toho můžete vzít nějaké rady. Takže i když jste třeba neposlali vaše domečky, protože tohle video nevím, jestli budu ještě někdy točit, možná ne, tak i když jste prostě třeba nestihli poslat svoji klec nebo ta vaše nebyla vybraná, tak si myslím, že můžete si vzít inspiraci i z toho, co třeba řeknu o nějaký, co vypadá podobně jak ta vaše. Nebudu to zdržovat, ať toho stihneme co nejvíc a můžeme jít určitě hnedka na to. Ještě důležitá informace, dávám si teďka pauzu s králičíma videama tady na YouTube. Neříkám, že na pořád, ale teďka nebudu králičí videa točit, abyste o tom věděli, takže mě určitě sledujte na Belly Instagramu, kde si jednou za čas můžeme dát nějaký livestream, co vám potom uložím. A tam budu odpovídat na všechny vaše nejčastější dotazy, takže aspoň takhle se vám pokusím nějak pomoct. Tady máme první e-mail, kde se píše ahoj, jak je z fotek poznat, tak máme free roam, neboli puštěnýho králička, což je skvělý. Na první fotce můžeš vidět obdélníkový záchůdek a ačkoliv není moc vidět, tak tam má i jesličky se senem. Miska u domečku na jídlo a vodu, na léto máme objednanou 0,6 litrů, teď je pořád někdo doma, takže ji můžeme několikrát denně vyměnit a doplnit. Na domečku máme vrbovou kouli a dostává skoro každý den větvičky na okus. V domečku máme zatím deku, ale do budoucna chcem pořídit pelíšek na míru a na domečku je také deka, ale ta tam zůstane. Do budoucna určitě plánujeme koupit nový rohový tunel, už máme vybráno, jen by to chtělo mít tak 10 tisíce, aby se mu všechno mohla koupit. A hračky má někde po obýváku. Určitě se u nás bude dít ještě pár změn, ale zatím to vypadá takto a jsme všichni spokojeni. Ještě jsem neviděla ty fotky a zní to úplně skvěle. Ježíš, jak tam leží. To je tak strašně krásný. Naprosto super, všechno, co jsi napsala. Záchodek mám úplně stejný pro Tracy, seno tam je vidět, vidím super. Ta mistička je dobře, že budeš pořizovat větší, protože králičci, pro ně je přirozenější pít z mističky než z napáječky, protože to je, když pijou v divočině vlastně z vody a jsou schopní vypít třeba tolik vody jako nějaký malý pes, takže opravdu potřebují mít velikou misku a potřebují každý den čerstvou novou vodu, pokud si ji zašpinějí nebo jim dojde, tak ji i přes ten třeba doplnit v létě, takže to je super, že budeš pořizovat větší. Králiček má domeček, kam se může schovat, má tam nějaký hračky, má tam tunely. Ani nevidím, že by tam prostě někde trčely nějaký ohrožený kabely nebo něco, co by třeba ten králiček mohl potenciálně rozkousat. Takže to je úplně naprosto skvělý. Jediný co, tak prostě králičci, jak nemají vlastně dole ty stejné ťapky vlastně, jako mají třeba pejsci, ale mají tam chloupky, tak ono se jim potom smyká podlaha, proto je pro ně vhodnější koberec. Dát třeba do prostředka místnosti nějaký kobereček, který je jemně pletený, ne žádný jako chlupatej, aby vlastně ho nemohli vykousat, takový ten prostě tenkej nějakej, aby tam jako mohla víc běhat, ale některý králičci zvládají i na těch podlahách utíkat. Takže já fakt nemám co vytknout a tomuhle 100% dávám jedničku a máš roztomilýho králíčka. Ahoj, posílám nějaké fotky bydlení mého králíčka Pipa, 12 let. Wow, má na chodbě velkou klec, která je 24/7 otevřená, takže má králíček výběh po celém bytě celý den, skvělý, pohybuje se pouze po oranžové dece a koberečku, už je to starší pán a na podlaze se bojí, protože mu to tam klouže, to je jasný. A nejvíce času tráví před klecí na chodbě, má tam rozhled do všech místností, má tam napaječku, misko, seno, hračku, podestýlku, po celé kleci, vím, že by měl mít záchůdek, ale už je na přeučení starý, takhle to má celý život. Dobře, tam to třeba chápu zrovna u tohohle, takže bobky všude. No, proto je dobrý už je jako malinký naučit na záchod. PS, ten drát, co tam trčí, je pouze dnes, normálně tam nebývá. V borčus, ale to určitě znáš. Kdyby vám měla ukázat, tak to vypadá ubyli teďka, tak je tam jako po zemi všude seno, takže úplně v pohodě. Máš rozkošného králičího dědečka a vlastně to, co bych vytkla, tak si mi vysvětlila, takže to naprosto chápu. Klec je sice strašně malá, ale tím, že je pořád otevřená, tak je to v pohodě. Určitě pokud nebyl 12 let naučený na záchůdek, tak teďka už asi jako to úplně nezměníš, takže prostě jenom ty máš víc starosti s tím uklízením. Možná jediný, co tak bych zkusila mu dát,
mističku místo napaječky, ale je pravda, že zase když má tu polystylku po celý kleci, tak by si do ní mohl naházet jako hodně bordelu. Takže já asi fakt nemám co vytknout. Nebo jako měla bych, ale ty jsi to odůvodnila a v podstatě tě chápu, takže ti dám třeba jedna mínus, jenom za to, že tam jsou nějaký nedostatky. Ale uvědomuješ si je a vlastně zdala reálný důvod, proč to tak nejde. Takže já si myslím, že dobrý. Ono, jak kdybych si pořídila králička 12 let zpátky, tak by taky už od začátku neuměl na záchůdek a tady ty věci, protože mi přijde, že před 12 lety ještě absolutně neexistovaly ty informace, co existují teď za poslední dobu. Pro králička jdu sice až v pondělí, ale už je vše připravené. Až ho naučím na záchůdek, doufám, že v kleci bude jen, když budu ve škole, jinak zbytek dne a i noci chci, aby byl venku. Klec má 120 cm, celý pokoj je zabezpečený, aby se králičkovi nic nestalo. Králiček se bude jmenovat Yuki a doufám, že se mu to bude líbit. Posílám fotky pro představu. Takže, skvělý, 120 cm je minimální velikost, já doporučuji větší, ale jelikož bude většinu času puštěný, tak to je v pohodě. Líbí se mi, že ta mistička, co tam je, tak vypadá jako, že z keramiky a je těžká, což je super, protože byla, když měla nějaký lehčí mističky, tak s nima hejbala a pak prostě rozlejvala vodu a tak podobně, takže to je dobrý, že je pevná. Rohový záchůdek prozatím dostatečný, ale až bude ten králíček větší, po pár měsících bych prostě přešla fakt na ten klasický kočičí, který se teda nevejde do té 120 cm kleci. Možná aspoň prostě, aby to nebylo jen v rohu, ale v té šířce jako podél toho celého najít nějaký jako větší, aspoň trošku. A když bude ten králíček puštěný, tak bude mít třeba ještě nějaký jeden záchod, což bude ten kočičí, kde právě je dostatek prostoru. Seno v té kouličce, tu jsme taky měli a mně přišlo, že prostě nešlo z toho tomu králičku tolik vytáhnout to seno. To samý tady na boku vidím seník. Já nemám ráda seníky z toho důvodu, že prostě Tracy, tu mám právě v kleci, ve veliký, která je často otevřená a ona měla prostě plný ten seník, ale stejně jakmile se mi to seno dala na roh záchůdku, podél, jak víte, že to dávám i Bele, tak okamžitě se do toho pustila, protože oni prostě se přes ty mřížky tolik nedostanou, takže ho tam třeba můžeš mít i v té kuličce, i v tom seníku, ale doporučovala bych mu fakt ještě do růžku toho záchodku trošku se na několikrát denně dávat a je super, že to máš všechno u toho záchodu, protože oni právě když jedí seno, tak hnedka chodí na záchod, takže to je super, že to máš správně umístěný, je tam aspoň jedna hračka, předpokládám, že koupíš víc, budeš obměňovat 100% jabloňový větvičky, doporučuju. Aha. Je, tak pardon, já jsem koukala celou dobu na první fotku, na druhý fotce hnedka je vyfocený kočičí záchod. Paráda, perfektní, úžasný, skvělý. Ježiš, už vidím celý setup. No tak já jsem idiot, dobrý, omlouvám se. Je tam kobereček, takže nebude mít problém s klouzáním ťapek. Máš hnedka vedle koš na seno, já tomu taky hnedka vedle, protože jinak to seno bude úplně všude, takhle se to aspoň bude tak nějak tam držet. Takže skvělý. Fakt super. Tomu bych dala zase jedničku. A jdem na další mail. Posílám ubíkaci mého králička, klec je pouze metrová, ale králička mu puštěného doslova 24 hodin denně. Mistička je prázdná, protože jí dávám granulky pouze dvakrát ráno a večer. Kdyby byla plná v půlce dne, tak se obávám, že jí dáváš moc granulek. Je ta klec malinká, ale tím, že je pořád otevřená, tak je to úplně v pohodě. Vidím tady spoustu různých hraček. Možná, já nevím, třeba, já když jsem měla Belu úplně ze začátku v kleci, nebo teďka Tracy, tak oni hrozně rádi skáčou na vrch té klece, takže já tam ráda dávám třeba nějakou dečku nebo něco, aby se jim nepropadávaly ťapinky a navíc ještě více potom cítí v bezpečí, protože mají něco i nad sebou, když jsou v té kleci, ale je tam i tunýlek, mám tady na výběr dokonce z klasický mističky i na páječky, což je super, pokud obě dvě věci každý den vyměňuješ. Mistička vypadá teda plastově, tam se bojím, aby potom někdy se ten králíček nenaštval, že chce jídlo a nepřevrhlo jí. Takže kdyby náhodou byl ten problém, tak koupit těžší mističku. Já třeba mám koupenou Bele teďka misku pro psy, normálně. Má tam domeček, vypadá to moc hezky. Aha, ne, to není domeček, to je záchůdek. Určitě bych přemýšlela, jestli třeba nechceš dát celý jako čtvercový, nejenom takhle rohový, protože jak vidíš, tak ten králíček se tam skoro nevejde, když papá to seno, tak mu můžou ty bobky třeba vypadávat mimo, takže bych fakt dala přes celý ten domeček záchůdek.
pokud chceš, ale je super, že to je tak jako uzavřený, ale vidím, že tam i vzadu je nějaký další záchůdek. Asi bych prostě použila, jako měla bych jenom jeden, který bude větší. Vy máte strašně hezký domečky, já jsem se bála, že tady prostě všichni budou mít králíčky zavřený v kleci a prostě v nic moc podmínkách, ale tomu hledávám zase jedničku. Tak, tady je další králíček, který se jmenuje Laté, ohrádka má rozměry 130x130 cm. Pravidelně ji pouštím po pokoji a beru ji i na zahrádku. V záchodě má peletky, ale vždy si rozhrabe všude seno, tak to možná vypadá, že má jenom seno, to znám. Jenom když králička bereš na zahrádku, dej si pozor, aby fakt jakoby nefoukal moc vítr, aby nebylo nějak chladno, protože jsou strašně náchylný na nemoci. A aby v té ohrádce bylo něco i na vrchu, protože může prostě přiletět nějaký pták a může toho králička vzít. Takže jenom prostě, aby bylo něco i z vršku a aby ten králíček měl i venku možnost si zalíst pod nějaký stín, takže tam dát třeba nějaký domeček. Ještě jsem úplně zapomněla k tomu předchozímu, jak jsme mluvili o těch peletkách předtím. Tak já třeba malinký králíček musí dostávat do prvního půl roku. Jsou speciální bezobilné granulky, na kterých je napsaný junior, co jsou právě pro dospívající králíčky. A to já dávám třeba Tracy zhruba hrstku a půl ráno a hrstku a půl večer a občas jí večer tam dám i lžičku ovesných vloček do toho, protože potřebují správně růst. Ale třeba Belče já dávám jenom malinkou hrstičku bezobilných peletek Versele Laga pro dospěláky a já jí dávám to fakt jenom ráno a večer zeleninku. Takže určitě nedávejte zbytečně moc těch granulek králíčkům, protože pro ně je z 80% nejdůležitější seno a granulky jsou jenom doplněk. Pak jsou strašně důležitý ještě sušený bylinky a ještě trošičku listový zeleniny a výjimečně nějaký ovoce a zelenina další. Ale co se tady těch fotek týče, tak mi to přijde malinko, že tam chybí nějaký věcičky. Jasně, vím, že Bela, když taky dávám právě na okraj seno, tak oni jako si snědí to, co jim nejvíc voní a zbytek si rozhrabou, to si počůrají a to už jim potom nevoní, takže to tam nechají a nesnědí. Takže já když vyměňuju záchody, tak je tam jako všude seno vždycky. To je normální, to je v pohodě. Máš teda fakt dobrý záchůdek a i jak je vlastně nad tím králíčkem stoleček, tak se může cítit víc v bezpečí. Má tam kobereček, aby se mohl proběhnout. I tak bych ho ale pouštěla na pár hodin aspoň denně prostě ven z té klece. Je tam miska na vodu i na pití. Je tam teda jedna hračka, takže tam by bylo fajn, aby ten králíček měl prostě aspoň třeba 4-5 hraček vždycky, aby se třeba jednou za 3 týdny jakoby střídali a pak zase vemete ty původní a vrátíte je tam a ty, co jste tam měli teďka, zase dáte stranou na chvíli a prostě se to tam takhle obměňovat. Určitě nějaký domeček nebo tunýlek, králíčci milují tunely. A často třeba, když vím, že teďka má Bela málo hraček, tak jí dám víc jabloňových větviček na okusování, protože to naprosto miluje. Takže bych tam dala trošičku víc té zábavy pro toho králíčka. A pozor, myslím si, že ta ohrádka, oni jako králičci dokážou vyskočit podle mě třeba do metru. Nejsem si jistá, ale nevím, jak je to vysoký. Vypadá to, že je to v pohodě vejškou, ale jenom bych jako hlídala, aby náhodou se jednou nestalo, že se ten králiček odváží a fakt vyskočí, přeskočí to, protože umí skákat poměrně vysoko. Takže tam bych dala třeba 2 mínus jenom proto, že mi tam prostě chybí víc ta zábava a klidně bych dala kobereček po celý té ploše, ať může pořádně běhat po celý té ohrádce. Nicméně je to rozhodně super v tom, že není zavřený v malý kleci, má hezky dostatečně velký záchůdek, dostává čerstvý lístečky, takže to je zase jako super. Další e-mail. Může se zeptat, jestli je tahle klec pro králička vhodná, je to 120 cm, každý den ho ale pouštíme ven po pokoji. Seník máme sice malý, ale když vidíme, že už má jenom trochu, hned mu ho doplníme a dáme mu se na co nejvíc. Omlouvám se, že klec není poklizená. V pohodě. První, co chci říct, tak vlevo dole je nějaký ten minerální kámen, nebo prostě taková ta kostka. To vyhoď. To prostě nedoporučuju žádný tady ty oblizující kameny a prostě tady ty různý okusovací věci konkrétně ne. Napáječku máš vevnitř, to máš naopak, protože ta napáječka by měla být daná zvenku a dovnitř k tomu králíčkovi by měla jít jenom ta trubička, ze který on potom pije. Takže tudy určitě opačně, ale já jsem zase zastánce prostě těch velkých mističek s vodou, je to pro mě lepší.
Peletky, tak nějak to, co máš na fotce, jestli je tomu králičkovi víc jak 6 měsíců, tak to, co tam je vyfocený, je maximum, co má dostávat za den. Takže jestli už něco odjedl, tak mu dáváš třeba zbytečně moc. A ten seník určitě, jak už jsem tady říkala, je dobrý dát k tomu záchůdku, který by byl zase ideální větší. Věř mi, že kdybys měla větší záchůdek a dávala to seno přímo na kraj záchůdku, tak ten králíček sní mnohem víc sena. Protože to, co je v tom seníku, já nevím, jak dlouho vám to všem, co máte králíčky, vydrží, ale to, co je v tom seníku, tak Bella dostane každý den třeba trojnásobek, někdy čtyřnásobek prostě toho, co tam je. Takže jestli vám to vydrží pár dní, tak prostě jedí strašně málo sena. Ale je tam domeček, určitě bych zvolila venku ještě nějaký třeba tunýlek a nějaký další možnosti schovek a prolejzaček, když je puštěný. Dole je ručník, což je super alternativa od koberečku, takže to je v pořádku. Má tam aspoň dvě hračky, když se obměňují, tak dobrý. Dala bych té klece zase dva mínus, protože je tam spoustu věcí, co se dá udělat jinak, ale rozhodně nemůžu říct, že by ten králíček jako trpěl nebo tak, jako určitě. Má tam takový ty nejdůležitější základní věci, jenom se tam spoustu věcí dá udělat líp, takže můžeš postupně přejít třeba na to, co ti radím, pokud chceš. Ahoj, posílám ti domeček mého zakrslíka, kleci o rozměru 100x50x45, k tomu je ještě připojena ohrádka. Vilík, králíček, je každé ráno okolo 7 hodin vypuštěný a běhá si po bytě s tím, že asi okolo 21 až 22 hodin večer ho zavírám. Tak dobrý. Je na volno tedy puštěný něco okolo 14 hodin každý den a když je venku hezky, tak ho vemu proběhnout i po zahradě. V kleci mám misku s vodou pro případ, že by si misku vylili, v kleci ještě na paječka, dvě další mističky na granulky, bylinky a td. Dále záchůdek se sedem, koule na seno, nějaké hračky, tunel na prolézání, to je asi vše, co bych tomu napsala. Super, zní to dobře, jdu se na to podívat. Tak, ta klec je extrémně malá, takže tím, že jsi tam dodala ještě tu ohrádku, je ta velikost taková, že jako na tu noc je to akorát. Určitě by to takhle nebylo v pořádku, kdyby tam byl ten králíček zavřený většinu dne, ale tím, jak jsi to řekla, tak je to dobrý. Koukám, že seník má teda daný úplně jako jinde, ten bych určitě dala taky k tomu záchůdku, ono to i předejde nějakému bordelu, co z toho bude opadávat. Jsou tam hračky, je tam kobereček, je tam nějaký tunýlek. Nevím, jestli se třeba ten králíček nesmeká, když vyběhne ven, aby tam měla třeba nějaký taky kobereček, ale to nevím. A já bych dala na spod toho záchůdku takový ty podložky, používají se pro štěňátka, protože takhle to musíš mít strašně těžký to čistit. Já vždycky pak vím jenom 4 ty rohy ty podložky vlastně, nebo prostě nějak to jakoby sesypu, takhle si myslím, že se ty počúraný potom peletky musí jako lepit na dno a musíš mít složitější vyměňování záchůdku. Takže z toho důvodu já doporučuji ty štěněčí podložky. Jinak to vypadá hezky. Nevím si dát jedna nebo jedna mínus, ale jako je to v pohodě. Na obrázcích má svůj klec, kde je něco jako podchod, pod který se může schovat, misku s vodou a hračky. Jednu, do které mu dáváme dobrůdky a dvě činky, poté tam má misku s jídlem, papučku, do které si spíš jenom lehá a v ní míček. Na straně má pověšený věnec, na které má různé ovoce, zeleninu, úplně napravo v rohu má záchůdek. Na poslední obrázku polička, kde má napravo granule, zbytek jsou pamlsky, různé směsi a čaj od Biomiro, ty mám taky, tu znám, ta je super. A jdeme se podívat na fotky. Tady je extrémně malinký ten rohový záchůdek, nevím, jestli se mi to zdá, ale přijde mi ještě menší než ty ostatní, a extrémně malinká mističká na vodičku, takže to 100% je potřeba změnit. To samý ten seník, už jsem taky říkala o něm, tady ty věci všechny. Jinak u těchto klecí vždycky je lepší mít dole kobereček, ale myslím si, že je to v pohodě i bez něj. Koukám, že kupuješ kvalitní bylinky, kvalitní krmivo, takže to je skvělý. Dala bych tomu dvojku, hlavně kvůli té vodičce a kvůli tomu záchůdku. Ahoj, vím, že jsi čekala něco originálního, ale přijde mi to dostačující. Našli jste ho v Praze v lednu v mrazu u Vyšehradu a byl domácí, nechal se hladit a byl takový malinký domácí mezel. Nejspíš ho někdo vyhodil po Vánocích jako nevhodný dárek. To nikdy nepochopím, asi jsi hrozně hodná, že se ho ujela. Ježiš, ten je rozkošnej. Má teda extrémně malinkou klec, jakože fakt extrémně, tohle není dostačující klec pro králíčky. I když je 120 cm klec, tak já jakoby, i když to je takový to minimum, co je jakoby v
pořádku. Já si stejně myslím, že 120 cm je málo a tady fakt nemá prostor. Má teda v pohodě záchůdek, má na paječku místo mističky, nemá tam žádnou hračku, nemá tam žádný domeček. Nemusíte mít luxusní barák, nemusíte kupovat za ani nevím kolik tisíc hrad, co má třeba Bela obrovský nebo tak. Ale tohle je strašně malinký. Takováhle klec podle mě není dostačující, ani když je jako pořád otevřená. A ani tam není kobereček, takže se mu venku budou smekat ťapky, takže se ani pořádně neproběhne, nepohopká si. Takže 100% jinou klec. Domečky, vlastně vem si ty rady všechny, co jsem už řekla o ostatních lidech, ale tomuhle musím dát prostě 3 minus, protože ta klec je fakt špatná. Teď se mi vybila kamera, takže jsem jí dala nabíjet a myslím si, že se mi to snažilo naznačit, že už strašně dlouho mluvím. Nevím, jak to se stříhám, ale to video jsem točila třeba 3/4 hodiny, protože jsem se na všechny e-maily koukala poprvé až teďka, co jsem to točila, takže snažila jsem se jich zapojit co nejvíc, i když teda bohužel nemohly být prostě všechny. Doufám, že jste si z toho vzali nějakou inspiraci, vzali jste si z toho nějaký rady, nevzali jste to špatně, když jsem něco třeba zkritizovala, já taky nejsem perfektní, ale opravdu se vám snažím jenom pomoct z toho, co jsem si intenzivně nastudovala za prostě poslední ten rok. Já se s váma teda rozloučím, takže mějte krásný den a uvidíme se zase někdy. Ahoj!